Zdravím všechny fotbalové faninké a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa. No a jelikož je pondělí, tak se zase podíváme na vaše příspěvky na Redditu, pobavíme se, probereme zajímavá témata z uplynulého týdne a začneme drobnou zajímavou zprávou. U mě na Instagramu stále probíhá soutěž o tady tyhle ty kartičky k Euro 2024, takže rozhodně nezapomeňte se do soutěže zapojit. A stejně tak nesmím zapomenout na sponzora dnešního videa, kterým je tradičně Betáno. Na této sázkové kanceláři se můžete zaregistrovat přes odkaz, který najdete dole v popisku a připnutém komentáři. Za dokončení registrace dostanete 350 korun jen tak a pokud využijete můj promokod do top, můžete si své konto navýšit do 3000 korun na kurzové sázení, případně o 600 korun bonus na Vegas a kasíno hry. Takže pokud máte vyhlídnutý nějaký zápas, nebo třeba budete chtít sadit se mnou v rámci nějakých našich sázecích videí, tak je to ideální příležitost. Ministerstvo financí varuje. Účastí na hazardní hře může vzniknout závislost. Už jsme ale na Redditu začínáme velice aktuálním příspěvkem, přestože je 6 dní starý. Bere body bohatým, rozdává body chudým. The Robin Hood, Victoria Plzeň, která včera dala bodí k Slovácku. <laughs> Upřímně jsem to ale trošku tušil, že Slovácko s nimi může něco uhrát, protože přece jenom na Viktorce bylo jasné, že musí nějakým způsobem se projevit její aktivita v Evropské lize, kde odehrála vlastně 120 minut, 90 zase bez obdržené branky, v tomhle oni jsou neskuteční tuhle sezonu, reálně vlastně v základní hrací době v celé Evropské konferenční lize dostali jeden gól. Šílený. Každopádně, Viktor, se děkuji, že i v naší lize dělá takovéto to dobrodíní. <laughs> Nikdo nic fotbal na vesnici, kámo, to, to je nejvíc true věc. Já si pamatuju, když jsme ještě hrávali u nás na školním hřišti, kde byly ještě takové ty, jakoby, jak to říct, ty čtvercové branky, že jo, to, to není ani házenkářská, ani nějaká jako jiná, to prostě ani nenamalý fotbal, tak je prostě já, já nevím, kde se ty branky reálně mají používat. Tak tam si pamatuju, že jsme hráli a někdo tam měl nejenom tady tyto pracovní rukavice, ale takové ty fakt jakože prozedníky a tady tyto prostě pracovní úplně ty, co si představíte. Tak v těch někdo chytal. Ale tak jako alespoň drobná pomoc to je, akorát si myslím, že ten míč se vám v tom možná chytá daleko hůř než holýma rukama. Lukáš Hrádecký, captain keeper Bundesliga winner. <laughs> Předpokládám, že to bude nějaká uh, část z jeho slovenštiny. To se radost hovorit pičoviny, uh, kecať, tu eh, Česinu, čo nikdo nerozumě a, a no, Prangar to určitě nevíral, kurva. Já jsem ani strelu nemal na branu tuto sezonu. Kolik dnů volna jste dostali? <laughs> Zajtra nám dal, ale potom musíme jít do, do, do skurveného Londýna. <laughs> <laughs> a ve skur, Londýně se to taky povedlo, jedna jedna, te ještě teďka s Dortmundem, oni jsou neuvěřitelní, oni fakt budou mít já to nechápu. Zase prostě nějaká 97. oni to srovnají na vezdremu to samé, to prostě, já to nechápu, jak to dělají. Next transfer window. <laughs> to je tak true, toto, ta, jako, jsem silně přesvědčený, že něco takového určitě nastane. <laughs> Fenomen Harryho bude jednou předmětem nějaké vědecké studie. Tohle už fakt není možný. Já jsem tohle to viděl, že Kingsley Coman do loňského roku oslavil 11 titulů v řadě, nebo jako prostě do té letošní sezóny, Ale ještě pořád se může stát, že by mohli vyhrát Champions League. To není zas tak nepravděpodobné, jako jsou v semifinále, budou to mít těžké, samozřejmě, ale jako může se stát zázrak a Harry může něco vyhrát, ale fakt jako to, to nechápeš, tu jeho, tu jeho špatnou auru. <laughs> Proč Anglie nevyhrává trofeje, přestože má skvělé hráče? Jejich dresy vypadají jako ty Tottenhamu. Maximálně pravdivá úvaha pravděpodobně. <laughs> Našel jsem to na TikToku. Dámy a pánové, Viktoria Plzani nejen, že českému mistrovi vykopala Ligu mistrů, ale... A ah, ještě tohle, jasně. Opakují, opakují, děkujeme, děkujeme, Slovácko děkuje. Monaco potom. Co Harry Kane se stal hráčem PSG a ví, že vyhraje úplně v pohodě titul. Dembele proti všem, Dembele proti Barceloně. Vý zápas bude strašná nuda, Atletiko si to pohlídá. Nepohlídalo. OK. <laughs> okay. Zápak, zápas roku Black Spawn versus Police, vole, tak to, to, když se něco takového naposledy stalo, ty vole, v USA, tak z toho byl docela zajímavý trend, ty jo, s poklekáváním, tak prosím, ne už. <laughs> Kámoš, nejedeme dnes na nádro, ne, tam je černý, Označ panouška Liverpoolu ani nic neříkej. Pentagon, hexagon, octagon, treble, gone. <laughs> jako uvidíme, co ta liga ještě, ale v té evropské, kdo by to čekal, že takhle vyletí, že? My jsme vyhráli Champions League, ty taky. Jo, vyhrál jsem ji dvakrát v řadě a nepotřeboval jsem <laughs> <laughs> tolik peněz, jako má celý národ. <laughs> Židé po konci druhé světové války. What? Adolfe, orožil si kariéru. Hodně z nás. <laughs> Mně to mězí jako Cole Palmer v Chelsea. Tohle je true, tohle je true, jak svině. Goalie v Premier League od marca 2024, Cole Palmer 9, Liverpool 9. Jako Cole Palmer je přesně takhle označitelný. No a když už jsme se dostali k Chelsea, tak nemůžu udělat nic jiného, než promluvit o kategorii blbec týdne. Dneska do této kategorie zařadím dva týmy, i když jeden z nich nakonec postoupil, už asi možná tušíte, o kom mluvím. Začínám Chelsea, protože tam možná, kdybych měl někoho vybrat, tak to bude Niklas Jackson, protože to, co on neproměnil proti Manchesteru City, hlavně City, bylo fakt v tomhle zápase k poražení. I v Lize se Chelsea se City poměrně dařilo, uhrála s nimi dvě remízy, což je na Chelsea v to je to sezóně opravdu výborné. Ale na tomhle zápase si myslím, že fakt prostě do gólu Silvy jsme byli fakt jako lepším týmem. Nedokázali jsme využít spoustu šancí, ale ono, ono z toho není třeba ani XG kolikrát tady, protože Jackson tu akci, kdy mohl prostě utíkat sám na bránku, tak se rozhodl prostě řešit úplně debilně. Byť je to prohra s Manchesterem City, což by si řekl, že, si nemů že nemůžeš říct, že prostě seš blbec, když prohraješ s tímhle týmem, tak v tomhle zápase ano, protože tenhle zápas měla Chelsea jednoznačně zvládnout prostě. Bylo tam x momentů, kdy to mohla vyřešit, dotáhnout do gólu, prostě zase neproměněné šance, nevyužitý potenciál, prostě polovina hráčů vypadala, jako by jim to bylo úplně jedno ten výsledek. Já fakt nevím, já fakt nevím, co, co ještě se v té Chelsea může stát, jo, je moje nervy. Ale abych si trošku zprávil chuť, tak jednoznačným blbcem týdnemu pro mě je i Manchester United. Fakt tyhle dva výsledky, paradox, oba dva semifinále fake-upu, jsou za mě úplně extrém, protože tohle, jakože Manchester United vedl 3-0 v 58. minutě a v 95. Wright srovnal na 3-3 a ještě, jako asi o 3 cm, nedal Coventry gol, protože to byl offside, tak... United mohli vyletět s druholigovým týmem jako úplně nádherně. Ještě navíc penál tak to vypadalo, že to klidně se může stát, že hnedka se první nedal. Bohužel teda pro Coventry to nakonec nevyšlo a dva jich střelci goly nedali, ale jako tohle, takové to srovnání a fakt jako, že prostě říkám 3 cm zachránili United, ale prostě ty, jako být fanouškem United a vidět tohle, kdy ze stavu 3-0 málem vypadneš z Coventry v prodloužení 4-3, to je extrém. Jako, sorry, že, že to zařazuju dvě věci do této kategorie, ale podle mě oba dva tyto týmy anglické, jak Chelsea, tak Manchester United, jsou po tom výkonu v tom zápase na stejné úrovni pro mě v této kategorii. Jen United měli to štěstí, že jim prostě fakt ten VAR. 3 cm tam našel a zachránilo je to, ale fakt jako ty dle, tyhle, dva předvedené výkony jsou pro mě z anglického fotbalu a obecně z tohohle týdne na tady tuhle kategorii na tady kategorii nemůžu samozřejmě opomenout i moji druhou oblíbenou kategorii a to je překvapení týdne, na které se díváme v české lize a je to remíza slávy ze Sigmou Olomouc, kterou jsme mimochodem v rámci našeho posledního sázecího videa trefili, protože ve FIFA 11 ten zápas skončil sice 0-0, ale remízou, kurz 6,70, před zápasem tam byl ještě větší, takže pokud někdo vsadil s námi a využil právě té nabídky od Betána, kterou jsem vám tady na úvodu zmiňoval, tak si mohl jako přijít na pěkné penízky mi za kilečko, mě to velice potěšilo, každopádně jsem nechápal, jako já, my, jsme, my, jsme, v tu dobu hráli, já jsem byl na fotbale Buchlovic v Topolné a že to je 2-0 prosík, mu jsem se dozvěděl, když jsem se podíval prostě náhodně na telefon, tak jsem vůbec nechápal. Nakonec to teda Slávě zvládla alespoň srovnat, ale jako jsem velmi překvapený výsledku. Když se podíváte na statistiky, tak prostě si mě stačily ty dvě střely na branku na to, aby, aby ten zápas vlastně dovedla do remízy. V druhém poločase měla 14% držení míče, to je jako fakt reálně ze 45 minut ho měli jako pačkách kolik, jako nějakých pět. Slávě je prostě v tlaku, ale neřeší to dobře a nakonec tady tenhle ten výsledek přisoudil Spartě Praha, ano je to tak, první místo po základní fázi a teď to vypadá, že Slávě prostě to už jako zase bude mít těžké v té nadstavbě, jo? jak se prostě to mění před pár dny nebo respektive před dvěma týdny Slávě mohla oslavovat to, že přeskočila Spartu, no a pak prohrála na Viktorce, teď remizovala a je to. No i z první šestka vidíme, že už je utvořená a bude se bojovat tady Slovácko, no. Tady je zajímavé ten boj o to šesté místo, já jsem zvědavý, kdo tam vlastně chce. Každopádně to byly naše kategorie. Vracíme se na Reddit a máme tady zase informaci k Plzni. 669 minut bez obdržené branky. Tohle bylo předpokládám ještě před uh, tím zápasem ve Fiorentíně. Jako neskutečné. Fakt ta obrana Plzně je jako pevná, jako skála. To prostě funguje. Jo, teď třeba na Slovácku dostali góla z penalty, ale jinak zase prostě ta obrana zvládla z toho strašně moc. Odblokovat, odběhat, odhlavička a tak dále. Navíc tam mají jedličku, který třeba na Fiorentině chytal. V Fantasticky, to bylo jako výkon kola, ale jako klovou dolů před Plzní, co předvedla v konferenční lize. Fakt jako nedostat vlastně za celou tu fázi gól až do prodloužení s Fiorentinou je crazy, jo? A to ještě věřím, že oni to byli schopni normálně na těch 0-0 a na penalty znova ukopat, kdyby nedostali tu červenou. Borec šel na hostování do stejného klubu. <laughs> Zajímavé. Haaland, nejlepší střelec Premier League a tady se pomaličku přiblížil Cole Palmer. Ten kluk je jinde a já jsem za to rád, zní popisek a nemůžu nic jeho než souhlasit. Tohle by prostě diamant mezi uhlím tady jako v Chelsea momentálně. Co víc k tomu mám říct? OK, tak to je, to je, hodně, hodně ostré vyjádření názoru na takovýhle gol. <laughs> Borec, ty vole, pěkně. OK. Za mě mimo. Rozočí byl katastrofální, všechno zničili, škoda, že jí jsme vypadli kvůli chybě rozhodčího. Tady je řeč teda, nemůžeme mlčet, rozočí změnil průběh celotkání, byla to katastrofa. Tady je řeč o té situaci ještě s Champions League, já si myslím, že si může krásně stěžovat i na včerejšek, kde v L si teda upřímně myslím, že tu penaltu, kterou odpískali na tuším Vaskéze, tak byla dost na úrovni toho, co nepískli Sakovi proti Bayernu, jo. To si fakt myslím, že, že z velké části to bylo hodně podobné jako ta na Bukaya Saku. Jako nevím, no, ale tady zrovna v tomhle zápase já jsem úplně OK s těmi rozhodnutími proti Barceloně. Denní dávka arabského komentáře, tak to si dáme.

jsem dozvěděl, že Ederson je v bráně, jo, asi. <laughs> no to je crazy, to je jako, ale je to skvělý teda, jako mimochodem, tady tyhle komentáře, to mě fakt baví. Zase Fortuna úřaduje. Uklouzne Sparta proti baníku neukouzla, ale Olomouc, jo, tam dobře, dobře, dobře uzrála si reček. To <laughs> Kaja to náhodou švácnul dobře. ale bylo to k ničemu nakonec. <laughs> ale jako upřímně i kopl jako jeden z nejlíp v tom celém srostřelu teda. <laughs> tak když ve škole hrajete fotbal a váš tým má penaltu, no ty jako ty Jackson, kdyby se zrači soustředil na to, jak dát samostatný únik a ne jako pad penaltu za stavu 5-0, bylo by to fajn. Palmer Everton, to je dost true. Disciplinární komise udělala slávy vysokou to pokutu za pyro. V sláve byla disciplinární komisí potrestána za pyrotechnickou vložku a po závěrečném hvězdu pokutou ve výši 100 000 korun. Dále byly finančně potrestány další kluby, Sparta zaplatí 60 000 České Budějovice 50 a Pardubice 30. Škola čar a kouzel ve Vršovicích. Přitom to bylo krásné. Říkám, tady prostě za mě je ta správná cesta, aby asociace si řekla prostě, když to budeme plánovat, když se domluvíme s těmi fanoušky, s klubem a tak dále, jasně si určíme pravidla, kdy co proběhne, tak nevidím důvod, proč by se to mělo takhle řešit, prostě jo, ještě když je to po závěrečném hvizdu, všechno zorganizované, když by se náhodou něco stalo, bylo by to nějakým způsobem domluvené, máš zodpovědnou osobu. Jo, prostě win-win situace. Jo, za mě by to vůbec nebylo špatné, protože tady ty chore a já prostě mám rád. Zajmu vytíka z Marsej. No, jako já čekám, že těch zájmů o ospartianské hráče bude víc. Minimálně třeba Ladislav Krejčí, Birmančevič nebo Lukáš Haraslín si jako výrazně ještě říkají o nějaký přestup, nebo obecně Sparta si myslím, že bude mít problém udržet všechny své hráče a Martin Vítík rozhodně patří do toho výběru, který by měl dostat nějakou fakt zajímavou nabídku, to ano. Pojďme se na chvilku zastavit a oceňme úspěch Šabiho Alonza a Bayer Leverkusen. To si rád poslechnu. byl famózní fotbalista. Mimochodem jeho otec je bývalý fotbalový trenér, takže ten fotbalový úspěch byl tak trošku předurčen. Ale co z něj aktuálně dělá nejžavějšího adepta na trofej pro nejlepšího trenéra sezóny? Jeho fotbalový talent je v tomto ohledu samozřejmě velkým plusem. Ale známe také spoustu bývalých špičkových fotbalistů, kterým to trénování tak úplně nejde. To je pravda, jo. Je, je fakt, že je strašně moc uh, hráčů, kteří se snažili po své úspěšné hráčské kariéře se stát dobrými trenéry. Vemte si, že třeba takový Frank Lampard, kterého já mám fakt rád, je to, je to jednak inteligentní člověk, skvělý fotbalista, a měl i docela slušnou sezónu, nebo slušné sezony v úvodu své kariéry jako trenéra, tak potom prostě tak nějak vyčichnul, nebo mu to prostě už zdaleka nejde tak jako dřív. A to bychom se mohli bavit třeba o dalších X hra, jako bývalých skvělých fotbalistech. A Alonzovi hnedka první sezona, takhle vyjde, to je crazy. Jo? Jako, zase druhá věc, je, že to tak nemusí by pokračovat. Alonzo byl vždycky tak chytřejší kopačka, ale hlavně během jeho fotbalové kariéry ho trénovali takoví mistři, jako je Fernandez, Ancelotti, Mourinho. Je fakt, že nebo on Guardiola, prostě hrál pod to, už je docela trenári, no. A tak se mu s Leverkusenem povedlo něco nevýdaného. Xabi Alonso přebíral Bayer ve chvíli, kdy byli na 17. místě německé Bundesligy. Do té doby se jim v Německu přezdívalo Nevrekuzen. Nikdy totiž nic nevyhráli. Pětkrát skončili na druhém místě, třikrát si zahráli finále německého poháru a dokonce jednou i finále ligy mistrů. Ale kde nic tu nic. Až doteď. Bayer Leverkusen se stal mistrem Bundesligy, ale to ve stylu, který je naprosto nevýdaný. Do dnešního dne totiž v aktuální sezóně neprohráli ani jeden zápas a to ještě mají šanci vyhrát německý pohár a Evropskou ligu. Xabi Alonso a celý Leverkusen odvádí naprosto dokonalou práci. Přepsali historii svého klubu a za mě jsou přesně tohle ty momenty, proč milujeme fotbal. Tohle bylo krásné video, nádherné schrnutí toho, co se povedlo nejen Šabimu Alonzovi, ale samozřejmě celému Leverkusenu, protože to je crazy. A ještě říkám, zase včera prostě byli schopni na konci zápasu s Dortmundem uhrát tu remízu, takže pořád jsou neporažení. To se jim stalo i vlastně s West Hamem, taky v 89. minutě Frimpong. I tam neporažení. Jako já si upřímně myslím, že jednou někde zaváhají a bude to buď v té evropské lize a nebo to bude v ligovém zápase, ve kterém jim, přiznejme si, o nic nejde a prostě já si myslím, že i teď jako, jo, bylo by to krásné celou sezónu vyhrát jako všechno nebo neprohrát, ale myslím si, že i takhle si řeknu, hele, jako, tyhle, tak prohrajme někde, já nevím, nevím, jaký mají los, Prohrajme v Mohuči, když se to stane, odejme tam klidně Úlku B, jo, ale radši vyhrajeme Evropskou ligu a pohár, že jo. To se může stát, ale i tak je ta sezóna crazy, jak tady bylo řečeno, prostě konečně se dočkali titulu pod trenérem, který trénuje první sezónu, vytáhl je ze špatných pozic na neskutečný výkon, jako. Pep <laughs> <laughs> A, oh, tak toto je mazec. A, oh, ježíš, taková předělávka toho slipu vědělávka. geniálního. Tak jak uvidíme, jestli to Guardiola nakonec doběhne. Je dost možný, že ano. Fotbalová mapa České republiky napříč Fortuna Ligou v rámci krajů, takže tady máme vlastně zvýrazněný každý kraj a kluby v něm. Je docela halus, že máme vlastně tři kraje, které vůbec nemají prvoligový manšaft. Pak tu máme samozřejmě Prahu, která tam má ty týmy nebo do nedávna jich, nebo měly v jednu dobu i více, ale máme tady vlastně v každém kraji víceméně jeden klub až na Zlínský, kde je Slovácko i Zlín, a na Moravskoslezský. Na každém vlastně kraji se nachází jeden ligový tým, což je docela halus. Ne, vlastně kecám, ještě, ještě tady, ještě severočeský liberec s, bohem, s Jabloncem, tyjo, Bohemkou, ty Vojto. What, ty jo? <laughs> to je setup. <laughs> S Vojtou. tak to je, to je důležité, že to je s Vojtou ten setup. To je 10, nebo proč si vystavuješ Prime flašky. Nevím, já jsem to ještě neochutnal. Stojí to vůbec za to, jako si to dát? Je to, je to fakt reálně aspoň dobré? Zima při druhém kolu Olomouce. <laughs> co teď budeme dělat, od No to by mě taky zajímalo, co budeme dělat. Ty, jste, ty seš tak hodný. Já, ne, já, nejsem hodný, já jsem jenom blbej. Kam jdeš? <laughs> Chorvatský obránce Josip Stanisic vyrovnal v 97. minutě zápas proti Dortmundu, tak je Neverkusen pořád neporažen. Myslíte, že Neverkusen dohraje sezonu bez jediné porážky? No to mi vlastně můžete napsat do komentářů, protože dneska už jsme to tady řešili několikrát na Redditu a jako fakt mě to zajímá, jestli to dají. Co říkáte na tento gol Lukáše Haraslína, jako paráda. Co na to víc říct, jo, ještě tady chci tenhle úhel, protože jako to, co Haraslín umí trefit, to je crazy. To je fakt jako, věřím tomu, že na něj přijde zajímavá nabídka. On ještě netrpět tolik na ty zranění, protože poměrně často se mu stává, že nemůže hrát, tak jako už bude dávno někde víč. ale myslím si, že nějaká fakt zajímavá nabídka na něj musí přijít tento rok. Golslávia na 2-2, jako tady si nebyl offside, to je strašně těžký, protože dokud nemáš lineu, tak tady i tady jde vidět, že tam za ním má nohu hráč e, Olomouce. Takže to je strašně těžký. Dokud nemáme offside lineu, tak prostě strašně těžké z těch dostupných záběrů. Říkám, jo, tady nemáš tu offside lineu a nevidíš z té druhé strany, kde máte, jako jo, oni můžou mít vlastně nohu úplně stejně. Já neobhajuju to, já jsem ten zápas neviděl, jo, nevím. Tohle není prostě průkazný záběr. Fakt jako reálně, kdyby to bylo opačně, tak taky úplně si myslím, že neřekneš že jasný offside, neměli jsme dát gól, jo, jako ne, neměl platit. Tohle prostě není průkazný záběr, ze kterého můžeš stoprocentně říct, že se jedná o offside. Jo, prostě nemůžeš. Gaming chair, konzol PC, gaming chair mobile. True, já teda negamím, ale na mobilu tam strávím hodně času. Zákrok z fotbalové kariéry. Jestli je nějaký moment, který se vám vrhl do paměti tak, že na něj nikdy nezapomenete, v tu chvíli byl tak důležitý, nebo... To jsem zvědavý, no, co Petr Čech tak... řekne. To, co on označí tak za svůj nejlepší zákrok. Asi, asi chycení blize v finále mistrů, prodloužení... Čekal jsem to trošku. Jo, prostě tohle, jak chytil tomu Robénovi, tak to bylo neuvěření. Jako fakt kopl strašně špatně dobé, ne? co si budem povídat, ale jako musíš si vybrat tu správnou stranu. Reál budu vždy milovat, je součástí mého života. Casemiro. Když už bylo s Manchester United vše dohodnuto, šel jsem za Ančelo do kanceláře, když jsem vstoupil, začal plakat. Už o tom věděl, řekl mi Kase, Kase chci, abys věděl, že tě mám moc rád, nechtěl jsem, abys odešel. Byl to jediný okamžik, kdy jsem pochyboval nad svým odchodem. To je prostě logické, když tam strávil tolik let a hlavně tolik úspěchu, co tam zažil, tak je jasné, že prostě se s těžko odchází a ještě ko, když jdeš do United. Kane potom, co šel do Bayernu, vyhrát trofej. No, tak co k tomu dodat? Snad jako v pokus o novou věc, který moc nevyšel, experiment, který se nevydařil, no. <laughs> Tohle je dost true. Tohle je dost true, tenhle ten obrázek. <třed> Už stačilo dneska. <laughs> Dámy a pánové, doufám, že jste si dnešní díl z Redditu užili. Pokud ano, dejte určitě palec nahoru. Nezapomeňte odebírat můj fotbalový kanál pro další fotbalový obsah, který tady samozřejmě bude nadále vycházet. Přidejte se taky na náš Reddit, můžete tam postovat, komentovat všechno možné, co se tam za týden objeví. No a já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.